Holky, čauky, čauky, já vás zdravím, já bych vám chtěla ukázat, co jsem si objednala v posledních 2 objednávkách z Eurony. Protože tady mám i takovou menší zásobičku, ale třeba to mám k nějakým účelům, takže pojďte se se mnou podívat, co jsem si objednala a co bych doporučila i vám. Já jsem zjistila, že mě normálně tenhle měsíc došly celkem důležité věci. Myslím tím došly jako doma, že jsem je dopotřebovala. Takže vám první řeknu takové nutnosti, které jsem opravdu potřebovala. Tak, určitě to byl čistič myčky, protože jsem šla čistit myčku o víkendu a zjistila jsem, že mám čistič poslední, takže jsem je objednala do zásoby. Já za to, jakou nám myčka prokazuje službu a jak už si nedokážu představit bez ní fungovat, tak holky fakt jako já jí dopřávám péči tímhle čističem zhruba tak jednou za měsíc, kdy prostě vytáhnu filtr, vyčistím to, měli jsme včera i úžasný webinář na čištění myčky, takže to jen tak mimochodem, kdybyste chtěli poslat odkaz na záznam. A tenhle čistič je právě nedílnou součástí péče o myčku. Takže vzala jsem si 2, už tady mám pomotané prsty, vzala jsem si 2, abych měla i do zásoby. Případně, když třeba kolikrát někdo z mého okolí chce, tak ať mám něco i třeba takhle do foroty. No a co mě teda ještě chybí, čistila jsem si o víkendu lednici a chtěla jsem tam dát nový pohlcovač pachu do lednice. Mně tak nějak asi víc svědčí teď tento pytlíkový, který vlastně, tam je takový sáčeček, počkejte, já vám to ukážu. Vy to vyděláte z toho obalu, vložíte to do ledničky a tam prostě co je vevnitř, tak ono to na sebe navazuje tu vlhkost a ty pachy a krásně vám to tu lednici udržuje. Jo, takže je to super, že tím tím lednice nespotřebovává ani tolik elektrické energie a je to fakt super. Takže doporučuju pohlcovač pachu do lednice. Čistič kávovaru. Holky, tak to je prostě jako na kávovary, na rychlovarné konvice, za mě úplná fakt jako topovka. U těch kávovarů to vychází mnohem levněji s tímto naším čističem, snad tuším nějakých 23 nebo 26 korun se mně zdá, když kupujete nějaké tablety nebo něco takového jakoby rádoby originálního do těch kávovarů, tak ta cena je tam potom mnohem vyšší na to jedno čištění, když si to propočítáte. Takže určitě mrkněte, jak to máte doma vy a doporučuji tenhle náš čistič. No, co jsem byla teda velmi překvapená, tak mě došel i gel narez a vodní kámen. Ten já doma používám hodně právě na čištění perlátoru, což jsou ty konce od baterií, ale také holky, já ho používám i na čištění granitového dřezu, jo. Nenechávám to tam samozřejmě dlouho působit, ale ten dřez je potom úplně jak nový. Takže moc doporučuji. Případně pokud máte světlý granitový dřez, tak tam vám určitě 100% doporučuji našeho agenta, kterého využijete prostě na mraky různých věcí. Další v pořadí, co určitě nesmí chybět, tak je čistič na trouby a grily. Vyčistíte s tím nejenom troubu, ale i opálené dna pánviček. Je to prostě výrobek, který mě doma aktuálně dochází, protože jsem troubu čistila, tak jsem si ho rovnou objednala do zásoby. Potom samozřejmě kolekce Viva Ocean. Už jenom ten design vás úplně upoutá. Takže tady mám 2 mydýlka, mám tady 2 prostorová aromatika, parfém do vysavače. Holky, to prostě v této vůni parfém do vysavače, já obecně miluju parfémy do vysavače, protože to úplně krásně jako vám zpříjemní to vysávání. Tahle vůně, taková oceánová, svěží, fakt moc doporučuji. Krása. Abych nezapomněla, tak tady mám ještě i 2 a vyváže 2 prací gely. Holky, ty prací gely moc doporučuji, protože oni jsou univerzální, takže můžete světlé, bílé, tmavé, černé, jakékoliv prádlo v tom vyprát. Naši babičku ještě 2 a vyváže Adiné, protože to je taková nádherná romantická vůně, která prostě se vám vždycky sejde. Pozor! Ještě? Ne, tady. Tady mám dárečky za bonusové kredity. V překladu
tohle jsem neplatila. Holky, fakt jako nakupovat u Eurony se vyplatí, protože máte možnost za své objednávky sbírat kredity, které potom můžete proměnit na dárečky. No a když jich tady mám tolik, tak to určitě využiju na nějaký hromadný dáreček. Vemte si, blíží se konec roku, vaše děti budou dávat určitě nějaké dárečky paním učitelkám a samozřejmě kytička je krásný dáreček, ale můžete vymyslet třeba i něco praktičtějšího. No, třeba tady najdete nějakou malou nápovědu. Ještě bych řekla, že jsem si mega teda zamilovala parfemaci levandule. Já ji moc ráda dávám, když posílám nějaké dárečky nebo tak já to nasypu do organzového pytlíčku a dám tam toho trošičku, aby když lidé potom otevřou ten dáreček, tak aby cítili tu nádhernou vůni. A levandule je teď úplně skvělá právě i na léto, odpuzuje hmyz. Černý hrozen, ten jsem si brala spíš tak do zásoby, když dávám nějaké voňavé vizitky, protože vy prostě černý hrozen milujete. Já si na něm až tak jako nefrčím, jo. Jako neříkám, že mě voní, ale mám radši i nějaké jiné vůně. Mám z řady Seafinity, kterou vidíte, tak mám hodně oblíbenou. Tak mám tady tělový olej, boží, pokud vás například trápí, že se vám odírají stehna v létě, jo, když máte prostě sukni, šaty a ty stehna se vám prostě o sebe třou, no tak jako já s tím mám taky problém, takže nafíkám právě ty, jak to říct, stykové plochy tím olejem a je to úplně super, protože pak nemám žádné odřeniny a věřím, že vy, co s tím máte problém, tak víte, jak se vám to klidně dokáže fakt jako nehezky spálit, ta pokožka, když to o sebe tře. Jo, takže doporučuji například jeden z těchto našich olejů Seafinity, který je v nádherné takové letní vůni. Druhý tady mám ještě taky, toto mám pro kamarádku, toto mám pro babičku. Potom tady mám záplavu tělových mlh, což je, holky, úplně úžasné cestovní balení. Já jsem tak nadšená, že nám Eurona toto udělala, protože my jsme to měli jenom v téhle velké velikosti, ale toto, dívejte, to je tak do dlaně, do kabelky, do batůžku, já to nosím, když chodím cvičit nebo kamkoliv jdu, jenom se prostě přestříkám já vlasy, všecko, pomáli už se stříkám i s gaťama. Holky, to je prostě tak nádherná vůně, úplně nádherná, letní, tu si fakt jako zamilujete. Takže tady mám několik tělových mlh, třeba jako dáreček pro paní učitelky, to můžete využít. Mám tady Seafinity cestovní balení i sprchového gelu, který nádherně hydratuje vaši pokožku, ale i na velkých sprchových gelech teď máme takovéto udělátka, takže za mě úplná pecka, protože dřív jsem se vždycky mordovala a seškrábávala jsem to sama, abych to prostě dostala a toto je úplně super vychytávka. No a ještě tady mám cestovní mýdlo na ruce, Malapua. Já jsem si ho brala, že prostě ty naše mýdla miluju a toto cestovní je úplně skvělé. Takže tak, holky, no já jsem to asi už normálně proběhla, stihla jsem to do 10 minut. Jenom takový tip na malou letní objednávku a mrkněte na ty bonusové kredity, máme tam prostě nové, máte tam ještě i sašetku Redmay, jsou tam nějaké nové výrobky, tak na to mrkněte a já vám přeju krásný den, když budete potřebovat s čímkoliv poradit, tak se na mě určitě obraťte a pokud jste Euronu ještě neskoušeli, že byste ještě neskoušeli Euronu, holky, nevíte, o co přicházíte, takže mě určitě napište a já vás moc ráda zasvětím. Můžete přijít do kanceláře na kafíčko a já vám všechno ukážu. Můžete ovonět, vyzkoušet. Takže tak, no, holky, mějte se krásně, přeju vám nádherný den a krásné sluníčkové léto. Čau.